přes 90% lidí ztrácí svoje peníze, ztrácí svoje těžce naspořené a vydělané peníze, protože neví, kde mají investovat. Neví, jaké akcie koupit, jaké fondy koupit, anebo jestli ta nemovitost, kterou se chystají koupit, jestli jim opravdu přinese ten kýžený měsíční cash flow, příjem, jaký viděli někde jinde nebo si přečetli v knížce. Já se jmenuji Adam Vojnár a díky, že seš na webové stránce adamvojnar.cz, kterou jsem založil právě z těchto důvodů, abych pomohl obyčejnému člověku, zrovna jako si ty, k tomu, aby si dokázal přivydělat měsíčně 5 000 korun, 10 a někteří možná 20 000 korun měsíčně k tomu, a aby nemuseli opouštět svoje vlastní zaměstnání, ve kterém jsou a které je třeba baví. Třeba tě baví tvoje práce, nemusíš ji hned opouštět a můžeš si přivydělat třeba polovinu nebo celou svoji výplatu ještě bokem díky šikovné investici. Přesně k tomu jsem založil tenhle ten podcast Adam Vojnár a tuto webovou stránku, protože na českém trhu mi tato záležitost, tato věc, tenhle ten podcast zaměřený na investice a zejména na realitní trh prostě chyběl. Zvu si tady hosty, každý čtvrtek můžeš sledovat a poslouchat rozhovor s mými hosty na téma investování a zejména potom na téma investování do nemovitostí. To je něco, co je pro mě hodně blízké. Většina investorů, kteří investují do nemovitostí, asi 2/3, jsou investory úplně náhodou. Proč jsou investory úplně náhodou? Protože se třeba rozvádějí a potřebují nemovitost prodat a nedaří se jim. Zdědí nějakou nemovitost po dědovi, po babičce, po rodičích, po komkoliv jiném a neví si s ní rady. Neumí ji prodat, nedaří se jim prodat, třeba je ve špatné oblasti a nechtějí ztrácet peníze, tak prostě ji pronajímají dále. Jenom malé procento lidí je investory do nemovitosti z nějakého promyšleného důvodu. A jenom pár procent, co bychom spočítali možná na prstech jedné nebo dvou ruk, vlastní 3, 4, 5 nemovitostí a více. Takové jsou prostě statistiky. Velká možnost tady toto změnit. A ty můžeš být právě jeden z těch investorů, který promyšleně bude vědět, kam směřuje. Je několik strategií, 5 hlavních strategií každého investora do nemovitostí, kterýma se budu zabývat v dalších podcastech a na této webové stránce na blogu. Bylo mi 20, když jsem šel na vojnu. 21 dostal jsem práci, kde jsem dělal prodavače v obchodě, potom manažera a měl jsem pod sebou 10, možná 12 lidí. Po půl roce jsem toho nechal a chtěl jsem odjet do zahraničí. Odjel jsem do Anglie, do Manchesteru, protože jsem uměl jakž takž anglicky. Učil jsem se prostě ve škole, nikdy jsem to v praxi nepoužíval. Začal jsem jako uklízeč, kde jsem po pár týdnech dostal služební auto, což bylo hodně zajímavé jezdit po druhé straně silnice. Po půl roce jsem té práce nechal, přišel jsem do restaurace, dělal jsem sbírá sklinky, barmana, číšníka, na diskotéce jsem pracoval, kde první noc, když mi řekli, že mám jít za bar a prodávat drinky na diskotéce, tak jsem si myslel, že uteču a když ne, tak už nic těžšího v životě mě nepotká, což bylo takové trošku nadnesené, ale musím říct, že na tom něco bylo a je to asi pravda. Byla to strašně těžká první noc, potom druhá, třetí, desátá už byla jednodušší. A naučil jsem se lidem dokonce odezírat zertu, co po mně chtějí, protože měli strašně těžký přízvuk a ta hudba byla hodně hlasitá. Po nějaké době jsem té práce nechal, během dalších 7 let jsem vystřídal 13 zaměstnání ve Velké Británii a asi 10krát, možná 12krát jsem se stěhoval z místa na místo. Tak jsem si říkal, že můžu pomoct díky těm zkušenostem, jak získat práci, jak si najít bydlení. Můžu pomoct ostatním lidem, jako jsem byl já. A bylo jich hodně. Založil jsem firmu Hurá do světa.cz, když se jmenovala Hurá do Anglie.cz. 8-9 let jsem pomáhal krajanům dostat se do Manchesteru, do Anglie a začít nový život. Práce v gastronomii, ve skladech a podobně. Poté jeden z mých prvních zákazníků firmu po mně přebral a teďka spolu ještě strašně úzce pořád spolupracujeme. Říkal jsem si, že firma už nemá moc kam růst dlouhodobého hlediska a je hodně závislá na možná nějakých geopolitických událostech. A tak jsem tu firmu předal vlastně svému bývalému zákazníkovi. Nebylo moc kam růst s firmou, tak jsem si říkal, že lidi budou mít pořád kde bydlet. A jelikož jsem už 10 let v té době byl
v nemovitostním trhu, že jsem spravoval nemovitosti, pronajímal nemovitosti, pokoje našim krajanům, tak vlastně jsem se začal zabývat investicemi do nemovitostí v Manchesteru. V roce 2012, což bylo pár let po velké krizi, kdy nemovitostní ceny byly hodně nízko, jsem začal investovat do nemovitostí v Anglii. Založil jsem potom tenhle ten podcast v roce 2018, abych pomohl Čechům, vlastně krajanům, lidem zrovna jako jsem já nebo zrovna jako si ty, investovat také do nemovitostí a aby nebyly jedna z těch nešťastných statistik, těch 9 z 10, kteří prostě díky nešťastné investici prodělávají. A to ať to do akcí, do fondů, anebo zrovna do nemovitostí. Něco takového mi na našem trhu chybělo. Zadej e-mail na tenhle ten, na této webové stránce a budeme spolu v úzkém kontaktu. Já posílám oběžník, není to pravidelně, někdy je to jednou za týden, někdy jednou za měsíc, kde se blíže zabývám investicemi, různými investicemi. Jak investovat, na co si dát pozor, kde vyhledávat nemovitost, jakým způsobem. Hodně se tím taky vzdělávám, hodně se pořád vzdělávám investicemi do nemovitosti a vůbec jiných investic. Díky hostům, které si tady posílám. Já se budu těšit na to, když zadáš tady svůj e-mail anebo budeš sledovat můj podcast na iTunes, Apple Podcast, Google Podcast a nebo na SoundCloudu, kde budeme potom spolu každý čtvrtek můžeš poslouchat tady tyhle rozhovory, anebo každé úterý mi můžeš poslat otázku a já každé úterý budu zodpovídat dotazy svých posluchačů. Možná máš otázku, co se týká investic do akcí, která akcie je nejlepší, nebo jakou strategii vůbec zvolit při investování do akcí, nebo jestli Airbnb je vynikající v dnešní době nebo není. Jestli kupovat jednoložnicové byty uprostřed Prahy nebo v Brně, anebo naopak jít někde mimo velká města a kupovat tam třeba domy, opravovat je a potom prodávat s velkým ziskem. Jestli budu mít kompetenci na otázku, na odpověď, tak ji samozřejmě zodpovím, jestli ne, obratím se na jednoho ze svých hostů, které jsem tady v podcastu měl. Já díky za sledování tohoto úvodního videa, teď už o mě něco víš, tím pádem náš vztah může být založený na tom, že ty víš moji minulost, co jsem dělal a kde tady s těma dle podcastama směřuju a co je vlastně mým cílem. Díky za sledování ještě jednou, zadej svůj e-mail a budeme spolu v úzkém kontaktu. Díky za sledování, ahoj.